Dobrý večer, vítejte na pravidelné pozápasové tiskové konferenci, jako vždy hodnotíme, když ten hostů. Tak my jsme v prvních 3 střídáních měli 2 gólovky a mysleli jsme si, že asi budeme určovat ráz utkání, ale bohužel pak jsme odehráli po inkasovaném gólu 15 strašidelných minut, kdy soupeř šel do 3brankového náskoku a my jsme nebyli schopni se dostat ze třetiny. Druhá třetina to byla divočina nahoru dolů, soupeř šance, my šance, tyčky. Tam skončila 2-2, tam škoda, že jsme byli ve 3, že jsme inkasovali v oslabení a takový nějaký gól naděje na 5-2, ve stavu 1-5, gól naděje na 5-2, pak tam ještě Flíček dal tyčku a říkali jsme si, že ve třetí třídě nemáme co ztratit, že prostě zatím půjdeme a musíme hrát o každý gól, že tady jinak jsem udělal ostudu. Dali jsme gól na 3-5 a pak jsme byli v obrovském tlaku a podařilo se nám další 2 góly vsítit a vyrovnat na 5-5. Samozřejmě vzhledem k tomu průběhu utkání je i ten bod dobrý. Kdyby jsme chtěli i ten druhý a šance na to byla, tak bychom asi chtěli moc. Domácí byli v té první třetině jednoznačně agresivnější, důslednější a asi to dopadlo jak mělo. Díky moc, domácí ten hodnocení? Já si myslím, že kolega to řekl naprosto přesně. Když to rozdělíme na fáze první třetina pro nás, druhá třetina skončila 2-2, to bylo nahoru dolů, lítaly tam tyčky, ty týmy se vyrovnaly a třetí třetina jednoznačně úřadovala kometa, takže my jsme byli šťastnější v tom prodloužení, ale samozřejmě pro nás jsme vedli 5-1, 5-2, taková kaňka, že prostě bohužel tu třetí třetinu jsme na chviličku přestali a já to říkám pořád, jako musíme respektovat sílu extraligy a dneska přijel extrémně vyzrálý a zkušený tým, který si umí vypracovávat šance. A i přesto, že jsme se na to připravovali, řekli jsme si to v kabině, ale bohužel ta třetí třetina tomu neodpovídala a málo jsme ten zápas ztratili, takže pro nás, i pro ty mladý kluky, i pro ty staré je to ponaučení, že prostě pokud nechceme, aby soupeř dával góly, musíme umět dobře zacházet s pukem, musíme s ním hrát a musíme s ním hrát bezpečně. Dneska nás to potrestalo, ale proti tak silnému soupeři, jako je Kometa, 2 body samozřejmě bereme. Děkuji moc. Prostor pro vaše dotazy, pokud někdo má? Trenére Panečáku, máme nějakou aktualizaci ohledně zranění nebo zdravotního stavu Honzy Štencla a Lukáše Pecha? Nemáme, Lukáš v dolní části zraněný, Štenclík už byl na rentgenu, no, jestli to má asi zlomený, jestli prst. Nevíme, uvidíme, byl tam otok, takže ani doktoři, uvidíme příští. Okay. Poprosím na pana trenéra Čiháka, uvažoval se nad tím, jestli byste si dali ten timeout? Ne, neuvažovali, tam... Udělal jsem to tak, jak jsem to byl. Se to pana Pokorného, byla ta golmanská výměna tím momentem, který vás nakupil, nebo jak jste to viděl? Nemyslím si, ta třetina se dohrála v tom vzběsilém tempu, tam se ztrácely puky a já si myslím, že nás nakoplo to, že jsme přeházeli formace a stáhli jsme hru na 3 řady a asi se kluci dostali víc do tempa a po tom gólu tomu začali věřit a to nás asi nakoplo. Asi ještě můžu. Dneska se staví Martin Zadrovič, je to třeba nějakého zdravotního rázu nebo spíš taktického? Zdravotní ráz a neměli jsme i Holenda, pořád nemáme k dispozici beka, takže říkám, nejsme úplně 100%, ale to není nikdo. Ještě nějaký dotaz? Není tomu tak. Taky